Krásný dobrý den, milí posluchači, sledující a zvláště potom vy dospělé děti, alkoholiků nebo z dysfunkčních rodin. Vítám vás u dnešního videa, které má opravdu opět nelehké téma a tím je samotné trauma, kdy vlastně jsem si uvědomila, že spoustu videí nebo i rozhovorů s mými hosty je právě na toto téma, nebo se to pořád kolem toho točí. Kolem traumatů, závislostí, dysfunkcí. A dneska bych vlastně uceleněji chtěla se věnovat v tomto videu čistě tomu pojmu nebo termínu trauma, které v dnešní době je možná tak trošku nadužívané, leckdy i třeba zneužívané, ale rozhodně to není sranda. Jo, je to trošku jako deprese a depka, že lidi si zvykli říkat, že mají ze všeho depku, jo, ale deprese je opravdu vážné psychické onemocnění, které může skončit velmi špatně. Sebepoškozováním nebo třeba i sebevraždou. A trauma je něco, co může postihnout úplně každého z nás, ale zvláště teda dospělé děti z dysfunkčních rodin nebo děti alkoholiků byly vystaveny opravdu zvláštnímu druhu bolesti. A ten vliv toho alkoholismu na rodinu a na děti, které v něm vlastně žily a vyrůstaly, tak má opravdu devastující potom dopad na jejich život, fyzické, psychické, duševní zdraví. O tom už jsem toho tady hodně mluvila v rámci videí, mám na to spoustu příspěvků na sociálních sítích a podobně, spoustu článků na blogu i mimo něj. Jo. Co to teda vlastně je, to trauma jako takové? Něco k tomu budu povídat i teoreticky trošku. Samozřejmě všechny definice si můžete najít na internetu, ve slovnicích a podobně, ale je to nějaký sled nebo série zkušeností, událostí, prožitků, pocitů, které tak jako velmi niterně dohloubky otřesou nějakými našimi základními jistotami, potřebami, jako je třeba potřeba nebo pocit důvěry, bezpečí, klidu. A toto vše označujeme jako nějakou traumatickou zkušenost, traumatický zážitek, traumatickou vzpomínku. Jde tedy o nějaký zážitek, který vlastně je spojený s pocitem ohrožení života nebo zdraví, nebo s pocitem nějaké jako fatálního konce, zlomení. A vlastně to úplně destruktivně ničí nebo postihuje tu naši důvěru v nás samotné, ve svět, ve druhé lidi. A hodně to sráží takovou tu odolnost, tu schopnost věci překonávat, zvládat a nějak zdravě fungovat dál, vlastně takové to jít dál, přenést se přes něco. A je to teda velmi náročná, nesmírně těžká zkušenost, taky děsivá často, až jako zničující. A při tom všem samozřejmě tam aktivuje spousta emocí od nějaké beznaděje, bezmoci, až po hrůzu, stud, pocity viny, zrady a tak dále. Je to velmi, opravdu velmi intenzivní. A taková událost zaplaví celkově celý ten náš nervový systém, centrální nervový systém. A může opravdu i měnit to, jak funguje mozek, což samozřejmě má vliv potom na naše chování, jednání, na reakce a tak dále, na všechny situace další v životě. Jo, opravdu to teda, to trauma mění tu vnitřní strukturu nebo biologii v člověku samotném. Jo, opravdu i skrze tělo existuje spousta experimentů, výzkumu, studií, které se tím zabývají. A opravdu to jako velmi zasáhne do samotné podstaty člověka, samozřejmě do jeho osobnosti a tak dále. A trauma je doprovázeno tedy mnohými změnami, které nastanou po té prožité traumatické události, po té zkušenosti a ty dopady nám zasahují do toho života i hned, ale mohou se projevovat také po týdnech, měsících nebo i letech. Jo, opravdu ten dojezd je dlouhý a proto, když vlastně přijde klient a řekne, no teď už je to rok, teď už je to 5 let a všichni mi říkají, už to nech bejt, už je to starý, už se s tím srovnej, tak to je přesně ono. Jo, to je opravdu to, že to trauma má následky celoživotní, nebo rozhodně není tam žádné omezení, jakože 6 měsíců a tak už máte být v pohodě. Jo. Co všechno patří do traumatických událostí? Strašně velký balík. Já vypíchnu některé situace a potom to přímo přiblížím k tomu svému tématu, kterému se já věnuji ve své psychologické praxi, a to jsou dospělé děti alkoholiků a lidí z dysfunkčních rodin. Tak patří tam samozřejmě týrání, zanedbávání, nějaká ztráta, šikana, různé typy násilí, domácí násilí, verbální, fyzické, týrání, zneužívání, zase emocionální, fyzické, sexuální, vydírání, jo, různá psychická manipulace,
Přírodní katastrofy samozřejmě můžeme zařadit do traumatických zkušeností. Nehoda v autě, třeba dopravní nehoda. Rozhodně soužití s alkoholikem, s alkoholičkou nebo s jinak závislým člověkem, drogově závislým člověkem, psychicky nemocným člověkem nebo jedincem patří do traumatických zkušeností. Nějaké závažné zdravotní problémy naše nebo někoho blízkého. Válka, můžeme vzít třeba válku na Ukrajině, která bohužel je stále aktuální. A různé situace, rozchod, rozvod, přepadení, znásilnění, teroristický útok. Opravdu těch traumat mohla bych tady pokračovat hodně dlouho, ale je to prostě nějaký opravdu těžký zážitek, který otřese našimi jistotami. A co je z mého pohledu ještě důležitý říct, je, že na to nefunguje nějaká naše strategie úniková nebo nějaká obrana, která nám fungovala třeba dříve. Jo, že jako třeba jsme zvládli se vyrovnat s nějakou situací v životě a svými vlastními mechanismy, ale na to trauma to jakoby nestačí. Jo, najednou je to opravdu daleko přes. A ty reakce, jaké jsou potom ty reakce, můžeme je rozdělit na emoční, fyzické, psychické neboli kognitivní, rozumové, tak samozřejmě tam patří, zase nebudu tady vyjmenovávat všechno, je to celá škála všech věcí, které spolu velmi úzce souvisí. Bolesti různě v těle, zad, svalů, hlavy, noční můry, nespavost, nevolnosti, poruchy příjmu potravy, únava, vyčerpání, vyhoření, naopak třeba obezita, přejídání. Z těch rozumových kognitivních, tak je to problém s pozorností, s učením, s pamětí, různé jako nepříjemné myšlenky, které se vtírají, opakují, vrací. Neklid, jo, nějaká taková rozrušenost a tak dále. A z těch emočních samozřejmě už jsem zmiňovala úzkost, panika, istud, jo, přecitlivělost, pocit nějaké neschopnosti, selhání, nespravedlnosti, naopak i potřeba třeba kontroly, jo, jako všechno teda nějak ohlídat, aby už se to neopakovalo. Jo. Velmi se to samozřejmě prolíná tohle všechno do vztahu. Do vztahu k sobě samému, do přátelských, partnerských, intimních, pracovních. Jo. A to chování po traumatu zase může mít různou podobu. Někdo se úplně uzavře, někdo bude agresivní, někdo bude mít problém se ovládat, někdo uteče k závislosti, někdo bude mít takové patologické jako rizikové, riskantní chování, různé hazardování, třeba i s vlastním životem, sebepoškozování, anebo i nějaké sebevražedné myšlenky, případně tendence. Jo. Tak, to zní všecko strašně a je to hrozný, je to těžký, je to tvrdý, ale troufám si říct, že jako nikomu z nás se v životě nevyhnou nějaké těžké situace. Samozřejmě jako je těžká situace a těžká situace. Jo? Zase nemůžeme úplně všechno říct, že je trauma. Ale pokud cokoliv vás vykolejilo natolik, že je pro vás jako těžké najít zpátky tu rovnováhu, stabilitu, nějak jako stagnujete, jste paralyzovaný, tak ta cesta zpět, ta cesta ven z tohohle všeho, cesta k plnohodnotnému životu samozřejmě je. Ale jo, zabere to spoustu času, energie, úsilí. Je to práce. Jo. A zároveň není jeden můstr, jedna osnova, jak pořád opakuju dokola, že pro Marušku, Pepička, Františka, Lilianu bude fungovat to samý. Jo, že prostě dvakrát denně zacvičíte tohle, tady si zadejcháte, tady použijete všímavost, tady použijete nevím co, jo, a budete v pohodě. Jo, takže někomu víc pomáhá o tom mluvit, někdo spíš potřebuje si to v sobě nějak srovnat. Někdo má přátelé, rodinu, kteří mu pomáhají, někdo tohle to vlastně nemá. Jo. Pokud se rozvine tak zvaná posttraumatická stresová porucha, která opravdu může běžet v řádu měsíců i let po té krizové události, tak je samozřejmě nutný i odborník, aby do toho vstoupil a zasahl. Je tam nutná odborná pomoc a péče. Tady zdůrazním znovu, po milionté, že na tom není vůbec nic špatného, trapného, divného nebo slabého. Právě naopak. Jo, jako je obrovská síla v tom si umět říct o pomoc, o podporu. A za mě opravdu člověk odvážný, když zažije něco těžkého, ale nezlomí ho to, nebo i zlomí, nalomí, ale nevzdá to a hledá vlastně tu cestu jakoby zpět. Dospělé děti zažívaly hodně z těch věcí, které se jmenovaly jako traumatické. Zažívaly osamělost, zanedbanost, ignor, manipulaci, zneužívání, týrání a tak dále. Jo. Osamělost obrovskou, pocit, jako, že jsou ztracení. Samozřejmě to velmi poznamenalo jejich sebevědomí a tak dále. To všechno je předmětem těchto videí tady nebo příspěvku na sociálních sítích.
a zároveň jsou nuceny nést jako zodpovědnost jakoby za ty všechny události, která jim vlastně ale nepřísluší. Jo, oni byli dětmi a nemělo se jim to dít. Jo, nemělo se tohleto stát. Takže potom samozřejmě u nich velmi snadno se rozvinou deprese, úzkosti, problémy se sebehodnotou, se sebeúctou. Jo. A dá se na tom opravdu pracovat, to je ta dobrá zpráva. Každý si teda musí najít tu svou cestu, která mu vyhovuje. U dospělých dětí je to termín komplexního traumatu, komplexní trauma takzvané, což je vlastně série opakujících se chronických nebo velmi těžkých traumatických událostí. To znamená, není jedna třeba povodeň, jo? Ale opravdu třeba každodenně ty děti zažívaly nějakou takovouhle těžkou zkušenost, tvrdou zkušenost. Byly vystaveni takovému druhu utrpení, kdy třeba jejich vrstevníci to měli úplně jinak. Jo? Takže ještě v tom to bylo vlastně jako horší, že se mohli cítit divné, vadné, rozbité a tak dále. To samozřejmě si vyžádá určitou psychickou daň, fyzickou daň. A setkám se i s tím, že právě všechny tyhle ty traumatické zážitky u dospělých dětí ani nikdo třeba nebral vážně. Nebo to schazoval, ještě bagatelizoval. Jo? Někdy dospělé děti bohužel v rámci vyrovnání se s tím traumatem právě sáhly i k nějakým návykovým látkám. I oni sami, přestože to teda zažili v té rodině. A tam samozřejmě ta cesta ven je potom o dost těžší. Já chci i přejít k něčemu pozitivnímu i v rámci tohoto videa, kde se s vámi více bavím o tom, co je trauma, jak se projevuje, co mu může předcházet, ale zároveň i co s tím teda můžete dělat. Odkazuji se tady i na všechna svá videa předchozí. Musím se z toho i napít. Tak, nabídnu vám tady metaforu, kterou jsem zpracovala i do vizuálního obrázkového příspěvku na Facebooku, na Instagramu, na LinkedInu. Trauma je z mého pohledu jako takové zakletí zlého čaroděje nebo černokněžníka. Jo, já jsem to nazvala jako taková toxická jedovatá zaklínadla, které dospělé děti slýchaly doma. Možná jste něco z toho taky zažili a je to zaklínadlo typu. Nejsi dost dobrý, dobrá. Kdybych tě neměl, neměla, nepil bych, nepila bych. Nebo nezneužívala bych ty drogy, nebrala bych ty prášky. Jsi úplně k ničemu, jsi na nic. Jsi nula. Nikdy z tebe nic nebude, nic nedokážeš. Nezajímáš mě. Všechno je to tvoje vina. Sklapni. A tak podobně. Jo? To jsou ubližující zaklínadla, která tak jako proklela nebo zaklela dospělé děti alkoholiků v nějaké fázi třeba jejich života, v nějakých těžkých okamžicích, v nějakých negativních pocitech, myšlenkách a tak dále. Tak vznikly automatické vzorce, o tom to by mohlo být video samo o sobě. Každopádně, co s tím? Jo? Když vás teda někdo zakleje, prokleje, tak já jsem to zase nazvala lektvary na bolest. Co může být takovým lektvarem na bolest? Samozřejmě, jo, žádné kouzlo vás nezbaví toho, co se stalo úplně zcela, ale dá se zkoušet, jo, dá se kombinovat ty lektvary a najít vlastně pro sebe tu vhodnou jako směs, když to tak řeknu. Takže co může být takovým lektvarem na bolest, na zranění, na utrpení? Otevřené, upřímné sdílení. Ať už teda s přáteli, v rámci terapie, s těmi nejbližšími. Korektivní nápravné zkušenosti. Jo, to znamená mít vztah, který je podporující, mít lidi, kteří se o mě zajímají, pokud doma jste trpěli nezájmem. Vyzkoušet si, že lidem můžete důvěřovat. Jo, to znamená najít si i přátelé, svoji podpornou síť. V terapii hledat sama sebe a zjistit, jaké mám kvality a v čem zase můžu třeba zabrat, jo, kde mám slabé stránky. A i ty přijmout, i ty vlastně akceptovat. Naplňující kvalitní vztahy. Určitě to tam patří jako obrovská podpůrná síť. Práce s emocemi, se všemi emocemi. Umět je vyjádřit, umět je ventilovat, umět je zdravě projevit, neodmítat je, nevytěsňovat je. Terapie může být takovým hojivým balzámem, takovou náplastí podpůrnou. Přijetí sebe sama, přijetí svých zážitků, akceptace, práce s tím. Odpuštění, i takovéto puštění. Jo, odpuštění sobě, odpuštění druhým, odpuštění třeba těm alkoholickým rodičům. Naděje, velmi mocný, silný lektvar. Jo, mít tu naději, ale ne takovou tu falešnou, ale jo, takovou tu opravdovou pozitivní v tom smyslu, že bude lépe, že mohu žít ten život jinak, svobodněji a že na to mám právo.
změna obecně, posun, jo, když se pokoušíme něco dělat jinak, tak to je velmi mocné protizaklínadlo. No a snaha o nějaké pochopení, jo, snaha o to si ty věci pospojovat, dát si je dohromady, hledat si ty informace a vysvětlovat si to, aby jsme mohli jít lépe dál, tak to určitě je velmi nápomocné. Tady jsem nabídla nějakou metaforu a ještě bych chtěla s vámi pozdílet takhle závěrem zase, ať končíme na nějakou pozitivnější notu. Co teda dělat s tím, když už se vám něco takového stalo, a ne jak můžete léčit trauma, nebo jak se s tím dá zacházet. Teď mluvím i ze své zkušenosti dospělého dítěte z alkoholické a jinak dysfunkční rodiny, ale zároveň i za psychologa, za krizového interventa a kouče, kterým také jsem. Trauma jako silné a bolestivé prožití něčeho, co má teda závažné důsledky, jak jsme si říkali, tak pomáhá ten lektvar toho sdílení, jak jsem říkala. To znamená hovoření o těch zážitcích. Opravdu to mluvení o tom, byť je nesnadné, nelehké, těžké, tak je velmi účinným způsobem, jak to trauma zpracovat. Mluvit o tom, co se stalo, co cítíte. Jo, a pokud se necítíte pohodlně hovořit vlastně s někým z vašeho okolí, nechcete třeba někoho zatěžovat, tak fakt neváhejte vyhledat profesionální pomoc odborníků, psychologů, terapeutů, psychoterapeutů, kteří jsou vlastně na to zvyklí, kteří jsou na to školení a mohou vám pomoci, mohou poskytnout nezaujatý objektivní náhled, názor a pomoci vám vlastně tu cestu projít, tu cestu z toho začarovaného, zaklatého lesa na nějaké lepší místo, kde budete svobodněji moci dýchat. Druhý bod zase navazuje i na ty lektvary, jak už jsem zmiňovala, a to je práce s přijetím, jo? Přijmout ty své pocity, přijmout své myšlenky. Přijměte to, že jste prožili něco traumatického a pocítíte úlevu. Možná za čas, možná dříve, možná později. A přijměte i to, že nějakou dobu budete třeba podráždění, smutní, ztracení, naštvaní. To všechno tam patří. Ale nemá smysl ty svoje pocity vlastně potlačovat, vytěsňovat, protože to jenom prohloubí ten zážitek a bude vás to držet v takové té tabuizaci a všechno se zhorší. Vytahujte ty kostlivce z té skříně, z té podpostele, na světlo, protože oni utečou, oni zmizí. Oni nechtějí vlastně být vystaveni světlu. Další bod zahrnuje relaxační techniky. Ať už je to třeba práce v rámci mindfulness přístupu, o kterém jsem hovořila v předešlých videích, relaxační techniky, meditace, yoga, hluboké dýchání, práce s tělem, uzemnění, takzvaný grounding. To vše pomůže snížit úzkost a stres, který je s tím traumatem velmi úzce spojen. Rozhodně vám to neublíží, maximálně vás to může napojit lépe k sobě, vrátit vás to do toho vnitřního světa, na který je prostě při práci s traumatem nutné se soustředit. Je to fakt potřeba. Dalším bodem je hledání podpory. Opěrné sítě, takzvané zazdrojování. Může to být rodina, můžou to být přátelé, můžou to být partneři, kolegové. Jo, kdokoliv, kdo je ochotný pomoci, porozumět, pochopit, kdokoliv, kdo je nápomocný. Takže pokud se cítíte opuštění, izolování, tak určitě je užitečné si najít nějakou jako oporu pro sebe, která vám vyhovuje. Ať už je to emoční, fyzická, sdílení a tak dále. Jo. Další bod už zahrnuje teda opravdu to využití odborné profesionální pomoci. Pokud se cítíte opravdu, že nejste schopni sami zvládnout své pocity, myšlenky, chování, situace, tak na tom není nic špatného, zase trapného naopak. Jo, patří to k funkčnímu, zdravému, sebevědomému člověku, že si umí říct o tu pomoc. To jsou takové ty hlavní faktory, ty hlavní typy. Já doufám, že vám některé z nich pomohou, pomáhají nebo pomohly už i v minulosti při zpracování léčby toho vašeho traumatu. A klidně se podělte i v komentářích, pokud vám něco z toho funguje, nebo co třeba dalšího se vám osvědčilo, co vás napadá. Těch cest je opravdu nesčetně moc, já bych skoro i řekla, kolik traumat, kolik lidí, tak tolik vlastně cest, možností, technik, typů. Ale žádná rychlorada prostě není. Jo? Žádný můstr sněste tři lupínky jo, kakaové denně. Jo? Někdy ta cesta fakt není příjemná, není bezbolestná, je těžká. Vím, o čem mluvím, jo? Sama jsem to zažila, stále zažívám. Pořád je na čem pracovat, na svých tématech, na svém vývoji, posunu. Ale vždycky říkám, že to stojí za to, ta investice do sebe. A
I to trauma je zranění, které se dá ošetřit. Je to taková rána, kterou, jako když máte na těle, tak si jdete nejdřív vyčistit, vydezinfikujete, může to štípat, pálit, jo, může nějaký hnisít ven, je potřeba třeba kamínky vyndat pinzetou. Je to hnus, ale vy potřebujete, aby to šlo ven, protože chcete se nechávat ten hnis v sobě? Asi ne. Nebo já bych to určitě nedoporučovala, protože se to může zanítit a může to skončit i nějakým otokem, zánětem, nebo dokonce, že přijdete o nějakou část těla, protože jste se na to vykašleli a něco se tam dostalo, zaneslo se to. Jo. Takže i to neošetřené trauma může dál působit mnohem větší bolest, než je nutné. Tímhle videem zase se snažím šířit nějakou osvětu, poukázat na to, že opravdu to trauma je problém, že se vyplatí to řešit, bavit se o tom, sdílet to, čistit ty rány, vyndávat ty kostlivce, učit se novým strategiím, učit se novým funkčním mechanismům, umět si říct o pomoc a opravdu to trénovat a trénovat a trénovat. Jo? Není na to jiný typ nebo lepší rada, než to prostě přenášet do toho svého života každodenního. A já doufám, že je to pro vás i podpůrné, motivující nebo inspirující. Budu ráda za vaše dotazy, budu ráda za vaše komentáře, za vaše zkušenosti, zážitky, pokud se chcete podělit. A budu se na vás těšit i na konzultacích, pokud se potkáme. Tahle práce mě opravdu naplňuje, dává mi smysl a vnímám ji zároveň jako poslání. Není to pro mě si odsedět prostě u počítače několik hodin nebo se s někým tak jako pokecat u kafe nezávazně. Jo, ale opravdu s klienty jdeme do hloubky, odkrýváme pomalu, postupně samozřejmě ty vrstvy, nejde to hned. Jo, tady ještě zdůrazním, netlačte na sebe. Všechno to chce čas, každý máme jiné tempo, jinak to potřebujeme a je to tak úplně v pořádku. Je to naprosto přirozené. Není to jako nějaký závod, jo, není to nějaký jako sprint na krátkou tráť, je to spíš takový maraton, jo, jako je potřeba se na to připravovat, psychicky, fyzicky trénovat, zkoušet. Ale pak to můžete zaběhnout v super čase a ten pocit potom může být opravdu skvělý a můžete to absolvovat bez zranění, bez nějaké jako újmy. A byť jste třeba vyčerpaní, tak je tam takový ten klid a ta spokojenost potom. Tak jo. Já doufám, že ty body, ty metafory a ty typy, co jsem tam nabídla, samozřejmě letem světem víceméně obecně, tak vám pomohou nebo přispějí, minimálně třeba vás nakopnou i k tomu nějak ty věci řešit, nebo je jinak uchopit, nebo se nad nimi jinak zamyslet. A já už se v tuto chvíli na vás budu moc těšit u dalších takovýchto videí na tato témata. Troufám si říct, že o traumatu se ještě rozhodně nějaké video tady bude objevovat dříve či později, protože je to opravdu jako velké téma, těžké téma, ale potřebné téma, tak jak to vnímám já. Přeji vám co nejklidnější dny, co nejméně těžkých a tvrdých zážitků a pokud už je máte, tak je zkuste brát jako zkušenosti, jako možnosti, jako potenciál jít dál lépe, jít dál svobodněji, autentičtěji, něco se naučit, něco, co vám potom bude vlastně na té další cestě životem nápomocné a podpůrné. Mějte se co nejkrásněji a brzy zase na viděnou.